Laurinka má adidasky, víš, první. Můžu stepovat přímo, to jsou adidasky, jo? Bude jedna levá, nohonem. No, super. Půjdem, ukážeme, jak jdeme, jo? Pojď. Pan drhala se ten pupek. Jsi mi panejka, si vykračuješ. No je já. Ty jsi mohla dělat reklamu fotbalovýmu týmu, Laurinko. Jo. Asi si. Máš těžký nožičky, víš? Asi si, až ty tam pupek teda. Čut. No prosím. To nám to jde. Co pak? Těžký jsou. Už jí zvlá. Už jsem obědl. Hele, pizza. Popusinky ne. Podvodnice Laury.